Vy už jste tady. Zdravím, zdravím. Dobré dopo. Dneska se společně podíváme na to, jak vyřešit otázku, která pálí už 3 roky každého hráče Shakes and Fidget. Blíží se legendární pozemí a jak jistě všichni víme z 10 hodin odstreamovaných na mém YouTube kanále, tak je to velice houbičkově náročný event, na který se každý hráč musí připravit. Naštěstí jsme pro vás s Johnem, jakým jiným Johnem než ze srazu hráčů, vymysleli, našli, objevili způsob, jak můžete přijít k houbičkám úplně zdarma jediným kliknutím. Dobře, je to trošku obtížnější, ale je nutno podotknout, že John tuto strategii optimalizoval 2 měsíce, na svém toustovači nechal běžet výpočty, jehož elektřinu vyrábilo 10 křičků běhajících v kolečku, a došli jsme k neuvěřitelnému závěru, je to tak jednoduché, že si z toho sednete na zadek. Takže pojďte se, koukejte se a učte se. Důležité je podotknout, že aby tato taktika fungovala, tak už nějaké houbičky musíte mít. To znamená, při jejich nákupu samozřejmě přes webshop použijte Creator Code CookiesPlay, to je první důležitá podmínka pro úspěch. No a druhá, budeme tady k tomu Šajďákovi, který ho občas... Možná už vás vytrolil, ale vy ještě nevíte, jak se hraje jeho hra. Otevřete si chat, to je první. Lomeno. Mushrooms. Teď musí být mezera, to je důležitý, jo? Bez té mezery to nebude fungovat. Bet. Další mezera, jestli zapomenete na tuhletu mezeru, nebude to fungovat. A teď pozor, nemůžete dát jakoukoliv částku. Nefunguje to s jakýmkoliv číslem, proto tam běhali ty křečci, aby jsme to optimalizovali s Johnem. Tudíž dáme 1, 3x0, enter, a jak to funguje, se podívejte ve videu. 3. pokus, tutoriál, jak správně vsadit 1000 zub. Johne, je to tam? Je to tam? Zadej sásku. To je blázen, to je blázen. Už víš jakou? Ne. Kámo. Na schvál, to nebudeme skipovat. On nás, on nás, tyba, ty máš zálekovaný, jak svíjám. On to furt trikuje. Která vole? Tyba, já nevím, hoši. Která? Hlasování. Prostřední nebo nevám? Prostřední. Jo! Pozity. Nice. Tak já doufám, že jste pochopili, že tato strategie je samozřejmě 100% účinná a bude vám všem fungovat, takže samozřejmě nemusíte mi děkovat celé dny, já to dělám pro vás a dělám to s radostí, takže rádo se stalo. Samozřejmě mi do komentářů píšte, jak vám ta taktika funguje, ale mě to vlastně vůbec nezajímá, protože není prostě možnost prohrát ty houbičky. Jak říkám, křečci se snažili a je to úplně, je to takzvaně bezriziková investice. Každopádně, po nás, prosím, neopakujte, John je blázen a dělal to v rámci hypu. Doufám, že jste všichni pochopili už z toho pozdravu, že se jedná o satirické video a my se uvidíme v neděli. Ještě nevím kdy, dám vědět na Discordu a v komunitě na streamu z legendárního pozemí, kde samozřejmě kompletujeme na všech postavách nové legendární témy. Mějte se krásně. Doufám, že jsem vás aspoň trochu pobavil, nebo aspoň neurazil. Doufám, že jste to dokoukali až do konce, protože jestli ne. A vzadili jste svoje ušetřené houbičky, nebo nedej bože koupené houbičky, tak to mě asi čeká těžká karma. No a jak říkám, vidíme se v dalších videích. Zatím, čau.